mnohonásobnou korelaci si ukážeme na stejných datech, jako jsme si ukazovali parciální korelace, s tím, že nás bude zajímat tady v tomto případě druhová bohatost, kterou máme v prvním řádku, v prvním sloupci, a máme samozřejmě tu samou korelační matici. Takže, abychom mohli vypočítat, jaká je souvislost druhové bohatosti zaznamenané v těch jednotlivých snímcích a námi měřených faktorech prostředí, jaká je jejich souvislost, tedy jestli tam nějaká souvislost další je, tak můžeme počítat tedy tu vícenásobnou korelaci. Ty dílčí výsledky máme zde. Takže pro ty jednotlivé části, co budeme potřebovat? První je determinant matice celkové, takže to máme tady, enter. Druhým, který budeme potřebovat, je taktéž determinant, ale té matice kratší, to znamená té, kde jsme jakoby smazali první řádek, první sloupec, smazanou nemusíme, stačí, když to označíme takhle. Tak a výpočtu budeme potřebovat co? Jejich podíl, takže rovná se celková lomeno částečná a budeme od nich potřebovat odečíst, respektive toto číslo odečíst od minus jedničky, to znamená rovná se 1 minus tady toto číslo a ve finále potřebujeme odmocninu, takže rovná se odmocnina tohoto, ukončím závorku, enter. No, takže tady je významný korelační nebo vícenásobný korelační koeficient druhové bohatosti a jeho závislost na nejlepší tedy na těch měřených, respektive souvislost s těmi měřenými faktory.